My diváci vás známe z divadla, samozřejmě z televize, ale známe také váš hlas, protože se věnujete dabinku. Ano, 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 já dělám dabing už strašně dlouho. Začínal jsem Věru od Píky za 40 korun za frekvenci, kdysi dávno frekvence byly skoro 2 hodiny, ale tak jsem nějak časem si, buď já je, nebo oni si mě našli, ty postavy, takže jsem třeba daboval všechny díly Paula Hogana, v Krokodil Dundee jsem dělal, no hlavně jako můj favorit, a já doufám, že já jsem jeho favorit, je Clint Eastwood, že? Který mimo asi 2 filmů jsem nadaboval všechny, co tady jsou. Teď jsem před 3 nedělemi nadaboval jeho poslední film z letošního roku. Mám ročník 1930, znamená mu 280. Jmenuje se to Potíže s dráhou letu. The Trouble with Carver. A já jsem věděl, co to je. A to je vlastně, to je odpal v baseballu, co bere falešně jak, proto zdá ho letu. A ten Eastwood tam hraje úžasnou věc, takového skauta, který hledá nový talenty a hlídá ty, co už jsou hvězdy, aby se neskazily. A on slepne. A on všechno vnímá sluchem jenom. Ty odpaly a tak dále, pak to samozřejmě praskne. A on dokáže jako svým zaujetím a svým životem, že ho na tom místě nechají. No je to, on čím je starší, tím je lepší. A na poprvé mě vyrazili, jsme dělali Madisonský mosty, když jsem říkal, to prčis, tohle je Eastwood. Najednou byli jiný, že jo. Potom třeba $1 million baby, no to už mě úplně vyrazilo dech. Takže jsem dost šťastný, že jsem tomuhle pánovi mohl dávat český hlas. No. Potkal jste se s těmito herci osobně a jaké to vlastně to setkání bylo? No, nepotkal, já akorát mám od pana Eastwooda, a to jsem ještě nepsal mu já sám, tomu psal někdo ze štábu v domění, že to bude legrace, a on psal takovou velkou fotku a tam bylo napsáno mému českému já, Clint Eastwood, tak to je docela hezký. Ale potkal jsem se, takový divný jméno, jmenuje se Oleg Bazilašvili, a daboval jsem ve 2 filmech, jednak Nádraží pro dva, což byl sovětský film v době vrcholící perestrojky, což bylo tak něco neuvěřitelného, protože jsem se to nedovedl představit, že tady by se to vůbec mohlo natočit. To je příběh člověka, který mu ukradnou dokumenty. A on je naprosto vydaný na pospas komukoliv, protože prostě v Sovětském svazu staly ty dokumenty. A musí nastoupit tady za svoji ženu a tam poprvé byly vidět koncentrační tábory. Ty Sibiři, něco strašného. A ten Oleg Bazilašvili je úžasný herec. A najednou jsem naboval strašně slavnou úpravu Bulgakova Mistra Markétka a on hrál toho ďábla. A já jsem ho zase daboval. Tak jsme se setkali po 25 letech, jak na plátně, tak potom i v civilu. A je to úžasný člověk, musím říct, úžasný. Pěkný to bylo, hezký. Jste hostem 2. festivalového večera, kdy vystoupí Ochotníci ze Slavkova. Co byste jim popřál právě pár minut do začátku jejich představení? Já si Ochotníků šíleně vážím. Strašně, protože si to pamatuju ještě z doby, že já jsem začínal zkoušet přivážně 3x týdně večer od 6, od 6:30, což je jako když má každý svoji práci, tak je to obrovská oběť. A s tou láskou, co to dělají, tak já myslím, že my profici bychom ty lásky od nich měli trochu přebrat tomu divadlu. A já jim přeju, ať zlomí vás a ať jsou pořád tak dobrý a hlavně ať vydrží, ať se nenechají otrávit. No a mě už nezbývá, než vám popřát pěkný večer v Bučovicích a pěkný zážitek. Já vám děkuji, já jsem moc rád, že jsem v Bučovicích. Mám k tomuhle městu osobní vztah, velmi osobní. Slavkovský soubor se představil komedií Kostlivec ve skříni. Najdete, i kdybyste mě měl zůstnout petlavinec. Jo, to jsem...
No jo, to jsem řekl, no. Ale Lauro, co děláte tady? No, co vy? Dnes jsem se nastoupila jako nová hospodyně v tomto domě. Jako hospodyně? Vy a tady? A děláte služku? A jak pak si myslíte, že bych si asi vydělala na věno? Na věno? Vy se budete vdávat? No jistě, že. A bude to již brzy. Brzy? No, poslyšte, Roberte. Možná, že jste si dělal u Beruše nějaké naděje, ale já to vážně nebrala. Víte, člověk toho v opilosti tolik napovídá. A já mám svého mydlinku. Jo, mydlinku. To je můj snoupenec. Ostatně před chvílí tady byl krátce, než jste přišel. Soška, pamětní list. Cena je v rukou těch správných, těch, kterým patřil druhý večer ochotnického festivalu Miroslava Doležala. Ochotníci ze Slavkova přijeli letos v docela zajímavé obsazení. Co se stalo za ten rok u vás nového? Tak ono díky tomu, že naše divadlo původně vzniklo jako divadlo vlastně dětské a posléze se změnilo na divadlo teenagerské, tak došlo k tomu, že spousta herců vlastně v době, kdy dospěli, tak zjistilo, že mají trošku jiné zájmy a že nechtějí být těmi zapálenými ochotníky, takže postupně jsme začali soubor obměňovat. Nemůžu říct omlazovat, protože přišla k nám samozřejmě spousta herců starších, to znamená právě ten přechod z toho divadla jednogeneračního mladých lidí na klasické ochotnické divadlo způsobil to, že vlastně jsme přijeli s velice, velice obměněnou sestavou oproti dřívějším rokům. S jakým představením jste vlastně přijeli a proč vlastně padla volba právě na toto představení? Tak tu hru Koslivec ve skříni napsala naše dramaturgyně Ludmila Nosková podle staršího námětu. My jsme ji zvolili, protože je to klasická konverzační komedie situovaná do přelomu 19. a 20. století. A je to ten typ hry, který je velice vhodný pro ochotnické divadlo, jak svým obsazením, tak námětem, tak scénou. A protože právě procházíme tou velkou obměnou, tak jsme sáhli po takovém tématu, které se nám zdalo jistější a vhodnější pro navázání nové spolupráce s novými herci. Na závěr vašeho vystoupení bylo řečeno, že vlastně jste úplně poprvé vystupovali s touto hrou teprve včera. No, je to tak, samozřejmě ten život ochotnického divadla je poměrně dost přetržený prázdninami, kdy teda chtě nechtě nastává taková větší pauza a než se divadlo zase po těch prázdninách v září nebo začátkem podzimu rozběhne, tak to chvíli trvá, to znamená, my jsme vlastně věděli, že budeme hrát na festivalu a proto i termín festivalu byl pro nás takovou jakoby výzvou nebo termínem, ke kterému jsme směřovali, proto jsme si do jednoho víkendu nebo do krátkého intervalu naplánovali jak premiéru, tak vystoupení v Bučovicích. Dnešní vystoupení je zdárně za vámi. Co plánujete dál? Co plánujete do budoucna? Tak máme momentálně v dramaturgickém plánu další dvě nové hry, které bychom rádi uvedli během příští sezóny. Budou to opět zase jedna konverzační komedie a v jedné hře sáhneme po námětu starším. A pak chystáme obnovenou reprízu představení Zkrocení zlé ženy, s kterým jsme vystupovali v Bučovicích před rokem. Obnovenou, protože díky té personální změně v divadle ji chystáme v úplně novém obsazení a tady tohle představení bychom rádi odehráli už 13. ledna 2013 ve Slavkově u Brna. A následně bychom ještě v této sezóně rádi zorganizovali a uskutečnili nějaký malinkatý festiválek divadelní ve Slavkově. Já se ještě vrátím k těm představením, takže z toho, co říkáte, vyplývá, že se mají diváci, festivaloví diváci v Bučovicích v tom příštím ročníku opět na co těšit?
No určitě i pro nás je Bučovický festival velkou spruhou a velkou motivací. To znamená, my si svůj program do značné míry přizpůsobujeme Bučovicím a děláme to rádi, protože tady rádi hrajeme.